Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa z hry Hearts of Iron 4 a dneska je to již čtvrtá, doufám, že čtvrtá epizoda za naší novou perskou říši, a.k.a. za fašistický Irán. Nýbrž tedy my momentálně, aby jsme udělali krátkou rekapitulaci v minulé epizodě, v podstatě jsme započali nějakým způsobem válku tady s Afghánistánem. Omlouvám se, já ty epizody točím strašně rychle za sebou, kolikrát třeba i tři za den, nebo minimálně dvě, takže se vám hrozně moc omlouvám, děkuji vám za vaše rady, které mi píšete pod videa. Je to sice fajn, ale tím, že já ty videa točím hrozně rychle po sobě, tak já si to v podstatě, já bych si to klidně i přečetl, ale já si to ani přečíst nemůžu ve chvíli, kdy vydám třeba první epizodu a už mám natočenou třetí, vy mi radíte něco do druhého, prostě nejde to, rozumíte. Za to se vám omlouvám, ale prostě já kvůli času to radši točím najednou, když zrovna ten čas mám. A celkově to je i lepší, že jsem většinou rozehraný a vím, co se zrovna třeba stalo. Tudíž nejsem tak zmatený v té hře. Dobrý. Nicméně, my momentálně teda vedeme válku proti Afghánistánu. Máme tady v podstatě dvě armády, jednu úplně kompletní, 24 divizí, jednu s 6 divizema. Máme tady 150 politické síly, takže ji můžeme použít. Něco si tady do vlády zakoupit. A já tady přemýšlím, co by se nám momentálně mohlo hodit. Teoreticky není úplně špatný týpek. Alizoha Ili. S tvrdém I. No, protože... No, přemýšlím, jestli by... Těžko říct, no my sice teďka jako momentálně jsme ve válce, ale zas... Construction speed pro civilní továrny a infrastrukturu, ještě pak rafinérie dokonce, to vůbec není špatný a tím, že my máme pouze opravdu jenom pět mizerných civilních továren, tak se nám to určitě později po válce hodit bude. Já to momentálně tedy pustím. A my teda momentálně stojíme, jak na to koukám. Asi jsem si říkal, že bude lepší zastavit útok. Což je asi momentálně moudré, protože nemáme úplně dostatky. Ale tedy, co si dáme momentálně do výzkumu? Já přemýšlím, co by se nám tak jako hodilo. Ale zároveň, aby jsem neskoumal něco, co je na rok, dejme tomu 1941 třeba. Něco jako trochu aktuálního, ale co by se nám taktéž hodilo. A tohle třeba vůbec není špatný. Dobrý. Letectvo v pořádku. Tady není co řešit. No, teoreticky bychom těm letadlem mohli aspoň přeletět trošku blíž. Proč sakra, ne? Ale teda, co se týče opravdu těch našich samopalů, tak na tom nejsme úplně slavní. Tak tady se nám vydělaly nějaké ty vládní výzkumy a momentálně bych se trošku zaměřil. Na loďstvo určitě ne, to je zbytečný. Co by se nám mohlo teďka jakoby úplně hodit? Já si úplně nejsem jist, protože dáme si armor effort, jako není to pro nás momentálně úplně důležitý a nějakým způsobem výhodný, ale já nevím, co jiného bychom teoreticky dali. Nejdřív si dáme výzkum zde. Dejme tomu. A zde bych možná, anebo přemýšlím, jestli nedat třeba construction na civilní továrny. Protože já opravdu teď nevím, co by se nám jakoby mohlo hodit. Možná tak dáme si ten armor effort, ale popravdě momentálně se nám to úplně nehodí, ale tak jako to je jedno. Dobrý. A co se týče tedy naší armády, jsme do tom poměrně bídní. Já přestanu úplně vyrábět teďka tyhle ty letadla a zaměříme se především teda hlavně vlastně jenom na ty samopaly. Moment, tak to se hnedka kouknu, až to tady odklikám, co sakra Československo udělalo.
Československo bez Sudetů, ale můžeme si ho podepsat pak to neutočení, proč se krane. Tak Československo bez Sudetů, již zabraných Němci, se připojilo do asijské frakce k Japonsku, očividně, a dobře, jasně. A jsou to fašisti. Což se mimochodem poměrně za Československo vyplatí být fašistou, nebo většinou já to tak aspoň dělám. Je to určitě lepší, než se trápit s demokracií, protože když hraju za Československo za demokracii, tak většinou umřu hnedka, jak si na mě Hitler dovolí. No, to mě tak napadá, že bychom teoreticky mohli otevřít po Iránu jako novou v podstatě sérii. Series of Iron. Za Československo, dejme tomu třeba za fašistické, protože to je asi tak jako nejlepší volba, kterou můžete udělat v podstatě. Protože pokud jste fašistické Československo, má to obrovskou výhodu v tom, že většinou je jednoduchý později dobít Maďarsko, Rumuny a třeba společně s Němci pak jít i na Sovětský svaz a tak dále. Těch států je tady okolo Československa poměrně dost a i na to, jak jste malá země, tak většinou máte docela dost divizí. No ale dost k Československu a přesuňme se zase zpět k nám. Celkem se nám snaží ty, teda, snaží co to melu, celkem se nám daří ty naše samopaly celkem snížit jejich nedostatek, ale samozřejmě není to úplně ideální. Přemýšlím, co si dáme tady do výzkumu. OK, dáme si tyhle ty zimní obleky, když na druhou stranu jsou nám sice úplně k ničemu prakticky, zrovna v našich teplných krajinách, ale zase na druhou stranu je to jenom necelých 100 dní, takže OK. No dobrý, já bych asi zase trošku pušoval, aby se nám, dejme tomu, podařilo třeba dostat trošku dál. Trošku jsem teda věřil v to, že v dnešní epizodě nějakým způsobem na dnešní epizodě, dejme tomu, podaří Afgánce absolutně zlikvidovat, ale očividně to asi nebude tak snadný a asi to ještě bude nějakou dobu trvat. Protože náš stát na tom není úplně jako dobře, no. Tak si necháme zase postavit nějaký ty zbrojní továrny. Tohle mě teda úplně netěší, no. Popravdě, musíme zase přerušit boje, podívejte se, když jsme na tom úplně dementní. To bude jako příšernost. Ale tohle se nám třeba bude hodit. Když si přečtete jenom v rychlosti. V rychlosti ten popis. Ale výborně! Paráda, dostali jsme se ale přeci i přes naše útropy. Dál za hranice. Takže paráda, to je dobře. Takže je vidět, že Afgánci taky nejsou absolutně nepřemožitelní a asi úplně s dobrou výbavou, takže já bych klidně pušoval dál, možná můžeme aspoň zkusit a okusíme afgánskou sílu, která zatím nevypadá úplně slavná. Ale teda naše zbraně nestíháme, no, nestíháme. Popravdě, to se mi úplně nelíbí. Máme docela blbou stabilitu, popravdě, jako. To se mi taky absolutně teda jako nelíbí. Máme si ty aluminium production, vyzkoumat v podstatě ty továrny na hliník. Ty se nám taktéž později budou hodit. My jsme nemuseli zbytečně hliník brát od... No vlastně ani hliník od nikoho momentálně neberem, tak to je dobrý, ale stejně. Aby jsme ho pak, dejme tomu, časem měli třeba i víc. Tedy ale tahle válka je opravdu krutná. Tak to ale co? Kurva. Ty vole, no tak ale... dobře, no. Se mi úplně takzvaně nezamlouvá. Pravdě,
naše armáda na tom opravdu není úplně jako dobře. Asi bych radši přerušil ty boje. No. Ty kráso, to je na prd tohleto. Tak, já jsem teďka momentálně dal menší střih, aby jsme, aby to nebylo tak zdlouhavý v podstatě to video, že jo? Ono možná takhle jakoby lepší. Momentálně se nám tady krásně podařilo odříznout tuhletu divizi, nebo ono těch divizí bylo i víc. Tím jsme vlastně hrozně oslabili teďka afgánskou armádu. To je perfektní. A momentálně se zde můžeme dostat i dále. Vidět, že zde Afgánci nemají nikoho na obranu. Takže to je perfektní. A rovnou bych tady udělal takovýhle brutální push. I přesto, jak je teda naše armáda debilně vyzbrojená a jak jsme slabí, tak to není zas tak strašný. Dá se s tím nějakým způsobem pracovat. Ale jako, je to samozřejmě náročné. Stůj sakra do prdele. Ale nás tady odřízli, zbytečně bychom přišli o tuhle tu divizi. A to nechceme. Co se týče Německa, jsme s nima vlastně ještě ani nic nepodepsali, žádný pakt a asi ani nepodepíšeme, protože očividně na nás úplně nemají dobrý náhled. Dobrá. Co se týče tady těch výzkumů, tak já jsem dělal pár nějakých změn, co se týče doby toho sestřihu. Hele, ale tohle se nám docela bude hodit. Reformed Judicary. Tady vidím docela zajímavý. Docela zajímavý. No uvidíme. Asi to dám vyzkoumat, protože momentálně ani nemáme nic lepšího, co bychom udělali. A pozor, nějaká ta věc, co se týče paktu s Tureckem. Aha, Sabat pakt, což by znamenalo, že bychom vytvořili jako kdyby s Tureckem jakoby frakci Sabat pakt. Oh shit, tak to jako není úplně špatný nápad. Ale otázka je, jestli se nám to vyplatí, jestli jako není lepší spíš jet hezky sami a spíš jako Turecko dobít, popravdě. Tak asi spíš to odmítneme, jako... Jo, mohlo to pro nás možná být i ve svým způsobu výhodný, i momentálně teď. V válce proti Afgáncům, že by nám krásně pomohli, ale zase později si myslím, že to pro nás není úplně výhodný. Ne, úplně jakože bychom to nutně potřebovali. Ale jo, jako díky za nabídku Turkům. Tak, momentálně, OK, tak si dáme trošku vylepšení tady pro letectvo, ale samozřejmě zase pro nás to asi momentálně není úplně nějaký zrovna třikrát výhodný a úplně jakoby důležitý, ale jo, celkem tlačíme tady Afgánce, to je důležité. O, vydáme se tady pokračování pro doktrínu, pěchotní, to spíše pozemskou, tak a momentálně tak nějaký nový výzkum zase, to je klasika, no tak co si dáme? Dáme si support weapons na trojku, už na to je i čas, 1940. Takže proč sakra ne? Ano, ano. Já trochu přeorganizuju v podstatě tu armádu teďka, aby jsme trošku líp rozdělili ty divize.
a asi bych klidně zkusil udělat push, aby jsme to už prakticky dokončili. Věřím, že bychom to i teďka celkem jako mohli zvládnout. Otázka, těžko říct. Takže hnedka, jak se přeorganizujou ty divize a přemístějí, tak je zkusím poslat do útoku. Uvidíme, jak to dopadne. Jo, jasně. Tak. Popravdě je to docela taková zákopová válka. Hodně vyčkávací. A ne úplně tak akční, popravdě. Ale zase jako... Já si myslím, že ty Afgánce ještě dneska dáme. Já teďka teda zkusím dát ten push. A budeme jedině doufat, protože nevím proč, ale prostě zase nevidíme úplně strukturu těch afgánských divizí. Jsou před náma skrytý, takže přesně nevíme, jak jsou na tom s vybavením a takové ty klasiky, takže bohužel, ale s tím hold my nic nenaděláme momentálně. A Německo vyhlašuje válku Polsku, dobrá. A Západ už s tím něco dělá a Francie válčí. Válčí moment, ale teď jo, aha. Briti jsou taktéž v ose, protože jsou to fašisti, jasně, dobrý, tak to. No, Francie v podstatě zůstala s Polskem sama. No, a ještě vlastně Švýcarsko je s nima a Jugoška ještě je připravený jim pomoct. No, to je pro nás samozřejmě výhodné. Myslím si, že nám je celkem jedno, jestli Němci nějakým způsobem budou obsazovat nebo ne. My jsme v podstatě nezávislí právě na Němcích. Jak jsem říkal, ono možná nejlepší být absolutně nezávislej. Už jenom protože v podstatě ve chvíli, kdy my... Oh shit. To si děláte ze mě srandu. Takže Turci, aha, no dobře, tak my se připojíme do akce, protože to už bychom opravdu asi nezvládli úplně popravdě. Hej, tak do prdele. To si ze mě snad děláte, ale jenom jako srandu, ne, ty vole. Hej, tak do píči. Kurňa, co my budem dělat? To je dobrý pojeb teda, no. A... No aha, tak to bude asi náš konec, hej. Dámy a pánové. No, my se klidně připojíme tady s Němcema. Do války. To mě zase nějaký problém nedělá, ale do prdele. Tak. Dej kráso. Měli jsme možná přijmout ten sabat pakt, protože... Yes, ale britský raj nám pomůže, protože jsou taky v Axis, očividně, tak to je perfektní. To je zase jako výhoda teďka pro nás, ale... Teda jako... Teoreticky já si myslím, že to momentálně dopadne tak, že nás obsadějí. My prakticky kapitulujeme, bohužel přijdeme o všechno, ale oni nás pak osvobodějí Němci v podstatě, nebo osa celkově. Takže si myslím, že... Díky tomu, že jsme se teďka rychle připojili do osy, tak tím teda hra asi úplně nekončí, ale úplně mi to teda netěší zrovna momentální situace. To je teda opravdu, ty vole, no. To je až jako skoro neskutečné, že se něco takového stalo. No jo, hold, tak a kdo si to pro... Japonci se proti nám ospravedlňují, VTF, já to nechápu. Reálně já teď jako nechápu úplně tu situaci momentální, dobře, no. Ale to jsme sakra vyzkoumali, co to je? Co to snad nedodělalo, nebo? Otázka. Tak to teda potěž pán Bůh, no. Tak to bylo hodně rychlý, teda, tato série. Ach bože, já tak jako rychlý, ono... Ale právě, jak jsem říkal, já si myslím, že nás pak stejně... Výborně, díky, díky. Si stejně myslím, že nás pak jakoby Němci v podstatě osvobodějí, že jo, ale... Teda jako no, tak tohle jsem opravdu nečekal, popravdě no. Kdybychom aspoň ten Afghánistán zlikvidovali konečně, ale... Co dělá britský raj, sakra?
Tak tohle teda opravdu jako nedopadlo úplně hezky. Já doufám, že budou Briti a osah bitá, protože... My zavoláme Brity do války, jasně, no tak to je logický, protože my jsme ještě nepovolali. Ty krása, ale tohle se mi teda fakt vůbec nezdá. V konce už nám chybí personál. No, tak naše země se momentálně zmítá ve velkých problémech, dámy a pánové. To teda opravdu nemělo přijít. Britské rady, a oni, jo, oni už vlastně válčí proti, nebo ne? Proti Turecku? Ne, kurňa, tak mě pomožte, ale je fakt neuvěřitelný tohleto. Povolám všechny. Prostě chci ode všech pomoc. Okamžitě. I tak ty krásy, ale tohle je teda brutální, jako popravdě, no. Já bych hrozně rád už konečně zlikvidoval ten Afghánistán, sakra. Albánie nám dokonce posílá vybavení, no tak to je sice hezký, jako díky Albánci, ale... Dobrý, že aspoň už držíme ty hranice nějakým záhadným způsobem. No, jsem rád, že aspoň něco takového se tady děje. Když je to teda docela napitel, no tak tohle jsem opravdu nečekal, že Turci, když jenom proto, že jsme se nepřidali k Sabat paktu, že nás takhle hnedka zlikvidujou, nebo zlikvidujou, že se... A výborně, moment. Ježišmarja, co se sakra děje? A to je zase co sakra? Hej. Hej, tak. Vysvětlí mi tohle sakra někdo. Já absolutně nechápu, co se tady sakra teďka děje. Popravdě jsem absolutně zmatený a ještě občanská válka, ale proč? Hej, WTF, já fakt jako nechápu momentální situaci, která je pořád horší a horší. Pořád horší a horší. A absolutně fakt... VTF, co se kurva... Hej, tak jakoby řekněte mi sakra, co se tady děje. Já absolutně teď nechápu a nepobírám vůbec. Co... Co to... Má jako bejt, jo, protože... Opravdu tohleto... Ne, já fakt nechápu. Nerozumím tomu, vůbec nechápu tuhletu situaci. Která momentálně nastala. A no, hej, tak WTF? Ale britský raj se... Jo, výborně, dobili jsme Afghánistán, takže tím teďka získáme docela dost divizí konečně. Konečně z východu. A my uděláme následovné. My to úplně přeorganizujeme. My totiž uděláme to. Tyhle ty divize. Moment, já teďka potřebuju trošku úprav tady. Ty divize pošleme, dejme tomu, takhle na hranice a tyhle ty divize pošleme takto na občanskou válku, aby se pokusili to zlikvidovat, protože já to fakt nechápu, ale... Jako, ještě, že jsme v Axis, jo, jinak by to byl absolutní konec. Takhle jako mě to je celkem jedno, oni nás asi sice teďka třeba dobijou a my kapitulujeme, ale za čas samozřejmě, což asi ani nebude zas tak dlouho. Což, dejme tomu, nebudu točit, prostě si to jenom jakoby odehraju v zákulisí. Nebo za kamerou, jak se říká. Ale v podstatě nás za chvilku, dejme tomu, osvobodí. Ale tak to ale ne teda. Se nebudu připojovat s Němcima ještě do války proti Japoncům, ty krása, protože to už je přece jenom trošku moc, jako. Jako je to docela na hovno teď, no. No já si stejně myslím, asi za chvilku kapitulujem.
Hold, ale hele, a Japonci nám dokonce nabídli pak to neútočení, paráda, jo, já s váma souhlasím, já se teďka nechci zaplétat do žádné války. Ještě s Japoncema, ty krása, no tak to už jako vůbec. Ale dneska si myslím, že už to natáčíme nějakou tu delší dobu, takže já to pomalu, ale jistě uzavřu. Dneska teda opravdu tahle ta epizoda nedopadla úplně slavně. Musím teda uznat, že opravdu se mi úplně nelíbí. Od co se dá dělat, prostě občas se to pokoní. Nedá se nic dělat. No nicméně, já vám děkuji, že jste dnešní video sledovali až do konce. Pokud se vám líbilo, budu rád, když hodíte like, odběr, budete video sdílet. A já se momentálně nevím, jestli úplně těším, ale určitě chci hrát další epizodu, abych věděl, jak to teda dopadne. Momentálně to zatím teda nevypadá úplně na nějaký slavný konec, ale já věřím Axis, že nás osvobodí a že nám pomůžou. Nicméně, já se s váma teda pro tuhle chvíli loučím a mějte se, čau.